Paši, vítejte u třetího nebo druhýho dne? Třetího dne, teda druhá noc. A jsme už probuzení, je půl devátý, vstávali jsme teda zase v půl sedmý. V půl osmý. Šlo se usínaním, měli jsme chlebík, máslo, marmeládu, tohle všechno, to je možný. Rozcvičku máme za sebou taky. Matej tady fotí se, bavy fotky do mobilu. A byl naštvan, což je moc pěkný od něj. Čeká nás dneska ten dlouhý výlet, ale trošku je problém, že možná bude bouřka, no. A my vám pak dáme vědět, takže zatím pápa. Takže za 10 minut jdeme, co si o tom myslíš, Edo? Doufám, že nebude pršet, protože se bundu brát nebudu, protože je cokoliv těžká a nechci si ji nosit potom. Takže už nebude pršet, no a nevím, jestli tam dojdeme, protože jsou tady nějaký pomalejší lidi. Zklamal jsem mě, Dana. Bohužel, budu muset jít. Budu muset jít další nikdy. Nikdy už se neuvidíme, Dana. Bohužel, je konec. Je konec, rozvádím se s tebou. Rozvádím se. Ahoj. Už vyvážíme opět zase na hlavu stejnou cestou jako včera, co si o tom myslíš, že jdeme stejnou cestou? No nevím, no jako, ale to nebude stejně jako včera, to jsme snad tady ty chálce, jo. Jaká? Já mám jednu ze tří tady těch mléčných, jo. Tady... Já jsem měl tak mléčnou. Zbytek je čokoladový. Kešovné. No, takže vám dáme vědět za chvilku, až budeme zase asi nějakou jinou cestou. Teď máme před sebou asi 5 kilometrů, myslím, do té hospody. Máme na to ani ne 2 hodiny, tak uvidíme, jestli to zvládneme, no. Dneska jdeme už jinak, minule jsme šli tam po silnici, dneska jdeme tady nahoru, taky po silnici, ale ne po tak velký silnici. Teď krásně potůček, teď krásně Edova hlava. Jo, aj. Jak se ti líbí výhled, Keši? Ahoj. Ale nechápu, proč stojíme, když jsme při třeba kila. Jak se ti líbí výhled, Tedo? Jo, výhled. To je fakt hezký, kámo. Tady ten výhled je hezký, jinak. Do půl nácí. Tady protože bohužel musíme se řídit vždy podle nejstaršího článku řetězce, což je v tomto případě Adam, který prostě jde až vzadu. Už má hlad, volej ho nožičky a musíme na ně počkat. Dobře. Teďkon tady můžete vidět další horizont. Tamhle vzadu, tady jsou takový posekaný stromy, chudáci, kámo. Za chudáci. Je to co, tady to se mi líbí, jak jsme odsud vyšli. Fakt mi to extrémně připomíná Krkonoše. Já to sice říkám pořád, ale prostě přijde mi to tak. Že jo, Keši? To bolí zuby z toho jabka. Menší problém, protože to ukazuje, že chata na souši už je za 150 metrů, ale to by úplně neodpovídalo. Co si myslíš o tom a výletě bude? Co si o tom myslíš ty? Za 150 metrů ten prvý máme mít. Já bych řekl, že jsi splatil chatu tady učitele, no. Pustíme nějaký songy a jsme pod souší. Jsme pod souší. Dobrý den. Jsme pod souší, jak se ti líbí pod souší? Ukaž mi to. A je tady moc dobrý výlet, jako. No, jako. Že být zima. Čekáme. Co čekáme? 5 minut a čekáme. Let's go. Jak se ti to líbí tady? To je dobrý. Pojď. Ukaž mečaj. Katana. Tam fotíš se v Kingu. Čau, Dané. Čau. Tak bych šel do toho lesa, hoši. No, tady on nemůže, já nevím, jak jsem dostanem, vole. No, hoši, ale my jsme se tu zasekli. Že my nemůžeme chodit do toho místa, kde se skutali. Ne, Keši! Ne, tak to ne. Rychle projdu asi. Tak jo, tak počkej. Jdi. Pojď další, pojď. Já ti řeknu. Jdi. Rychle. Edo, přijde. Edo, ne. Edo, rychle. Zachraň toho někoho. Máme tolik kytek. Budeme kytkový král. Počkej, já vním na kafronu. Tak vlastně jsme tam moc nenašli, no. Počkej, má něco.
Na, já to říkal. Jo? Tak jo, pojď. Jo? Tak jo, pojď. Já jsem tebe přijel do ksichtu, kámo. To mi je šumné. Pojď. Okej. Tady, tady, to jsme fotili. Vole, čum. Tady to, tady to. Tady to takový fialový. To je vypářský. Ne, to nemáme to. Jdeme se po, hoši, právě jdeme úplně nejvíc, kámo, nebezpečný, ale jdeme se dostat tam k tomu patučku. Crazy, kámo, bacha, vole. Tam je reálně něco? Ne. To je jedno. Tamhle, kámo, a tam je hodně. Jo, jdem tam, vole. Co, odpustíš mi to, že jsem tě předběhl? Ano. Ok, tak dobře. S tou jednou rukou jakože docela žiží. Jděte pevně, jděte pevně. To je epic, kámo. Já si by nevzal peněž, že to nosíte nikde nechal. Počkej, ale můžeme najít něco tady ještě, vole. Tamhle je, kámo, něco, tamhle, tamhle. Jo, to vyfoť z dálky, vole. Kámo, mě se to zapíchlo do ucha, vole. Hej, víš co, tam jdu. Pojď, pojď, Edo. Počkej, tam nespadneš. Počkejte ještě. No, já jsem tady byl svojí opět, že to nás zase nechal. Jo? Ty vole, ještě spadu, ne? Hej, nevím. Nem. Kámo, tak tyhle větve. Za vaši. Počkejte, podívám se, jestli není u toho potoka něco. To nikde. Já bych řekl, že tam možná něco bude. Pojďme tam. Ty vole, jo, něco tu je. Tady. Bacha sebo. Yes. A jo, žába. Mám ve videu. Žábu. Zadržíme ho zážem. Kámo, tam je strašně hezký, tam ten potok. To bych nejradši šel kolem toho prostě. Ještě u toho potoka, actually. No. Já teď točím, já teď se nemůžu úplně podívat. Jo, tak to je dobrý. Já spáchám harakir. Ne! Ne! Tak tam jdeme. Pojďte, hoši. Pojďte. Jo, počkáš? Jo, počkám. Co? Nebezpečí! O ne! Ne! Ne teď! Dostanu karmu za chvilku, se neboj. Kámo, tyva, to mě... To je ta karma, jak jsem říkal, vol, jsem mám hodil držku. A je to zvládneš to? To je to celá klouže, kámo. Co? Jsem mu zula bota, ty vole! Kámo, jsme neměli chodit, vole. Se tu zabijem všichni. Ne. A tu se... Tady smrdí houby, jak svin. Je to tu extrémně hezký, ale tady něco bude. Hej, možná něco mám? Jo? Jo, tady to 170, ale prosím, čtyři, že nemáme. Ty kráso, to je epic. Hej, čum, mám novou kytku tady. Hej, mě to tady ta kytka dobrá. Mám tě podržit mobil, to bude natáčet. Jo, natáč mě. OK. Vlad King. Ty kráso, Vlad King tu zádu. Počkej, tady je to hezký, podíváme se. Pak obě... Kámo, to je do videa, jak dělám. Dělej mi to máš sílo. Jdi za nima. Waza! Kámo, tady je to úplně jak dělaný, vole, prostě. Free Carlo. Tady bych klidně točil klip. Já, tak kámo, to je to pehádě. Co? Hej, a kolik je, boys? Kolik je? To nic není. Já ti řeknu, je 51, ale 9 minut. No, tak... Hej, jdeme a půjdeme tudy, ať je to extrémní. Jo.
Dane, medvěd! Je tu medvěd! Medvěd v Česku, vole, kvůli teď, vole. Jak ses tam dostal ke show, ne? Jak, Vatking? Vatking leze. Tady je váš oblíbený youtuber v akci. Jak se tam dostal? Medvěd! Ty vole, hoši. To je nejvíc epický tohle. Ano. Ty vole. Pozdě, ty vole. Wop. Medvěd! No a kde jsme, vole? Jsme se ztratili. Jsme vůbec na stejné cestě. Kámo. Ty jsme se ztratili, vole. Ne? Keši! Dneska se vysprchuju, vole. Čus! Hej hoši, vidíte ten potůček? Ty kráso, no. Hezky, jak se ti líbí potůček? Kamu, jako málem jsem ho neviděl, kde jsme na to neupoznali. To je fakt hezky. Hej, ale tak to není potůček, to je potok. Takže jdeme tady po silnici, po asfaltce. Čekáme tady tu ženu. Bohužel musíme jít po asfaltce zase, nejdem po lesní cestičce. Aspoň je kolem nás tady takový hezký potok, jak jsem vám před chvilkou ukázal. Spíš takový potůček. Potok bych tomu neřekl, na to je to moc malý. No, potůček. A teď jdeme nachálovat boloňské špagety. To je mega insane chál. Dámy a pánové, už jsme se nachálovali. Mm. Jak ti chutnal oběd, Keši? Bylo to dobrý. Jak ti chutnal oběd, Dané? Eda je teďko na záchodě a neví, že už vlastně odcházíme, takže si myslím, že nás tam bude hledat po celé restauraci. A dejte like a odběr, dámy a pánové. Schováváme se Edovi. A neví o tom, že odchází. Docela pak tam máš jako fun, no? Prank na Edu. Ještě tam není. Jo, ještě tam není. Není. Edo, jak se ti líbil prank na tebe? Bylo to zajímavý, co jsi říkal, kde jste? Poprvé jsem byl trochu vyděšen, myslel jsem si, že čekáte někde venku. Když jsem tam přišel, tak jsem myslel, že už jste odešli, tak jsem se koukl, to jste nebyli. Tak jsem se pak šel kouknout za tu, už jsem něco slyšel trochu. No, oni to pokazali, no. A tam jste byli, no. Dobré dopo. Tady házíme šišku, no. Takže tam jako šišky, prosím vám, plnou zamatý. Co je červeně mušku? Prosím. Jak říká, dám. Takže, dámy pánové, jdeme už docela dlouho, jakoby už bych chcela slyšel z té silnice. Takže no, za chvilku tam asi bude na 9 dní. Já ti tam. Ne, ale proč paříš? Nepařím. Ne, ale proč jako město? Nepařím. King. Zdávaš si, jestli jste... Otáhně si nohy. Jestli jste nedali ještě like a odběr, tak dejte like a odběr. Spadla mi flašku. Pusť mi dolů, vole! Ale proč je blude, seš? Jaký máš názor na tuto jízdu? Bolí mě noha, protože mě Eda nechtěl pustit. Nechtěl bych. A to se nedivím, to mi dělá pořád. Tak, teďkon jsme už docela dlouho po obědě. Už jsme před chvilkou sešli z té asfaltky. Stoupáme teď do kopce. Jo. Trošku házíme šišky tady po lidech. Je celá zábava. Chodili jsme i po lučce. Waza! Další tady byla přehrada, tady. Keši, zamávej! Co říkáš na to, že tu byla přehrada? Co si o tom myslíš? Jaké jsou tvoje názory a pocity? Ty jo, mě takový úplně smutný, že to se protrhlo a že to zabilo 60 lidí. Ale to skáču, no, takže... Takže no, takový no, já nevím, co už dál říct, takže... Je trošku škoda, že to není ta přehrada, že by to mělo ještě tak něco do sebe. Musíš kouknout na ta přehrada. Jaké
cash. Tamhle. Cashy! A tamhle vzadu je Dan. Tamhle Dan. To je Dan? Jdeme to zkusit. Hoši, máme docela challenge, jdeme tudy. Hoši, udělej jako, že do mě strčíš, jakoby udělám s tím mobilem, že padám. Ty seš debil, vole. Jsem spadnul. Sorry, kam, ne, já jsem fakt vachtěl. Sorry. No, kámo, ty seš fakt debil, ale já jsem spadnul. Promiň. Dane, zamávej! Co děláš? Proč mě mlátíš, ty d***? Jdem na něj. Jdem na něj. Pojď, vole. Pojď, ty s***. Ty s***. Schodíme ho, pojď, Edo. To není sranda. Pojď, schodíme. A pojď, to je mý. No, a co teď říkáš? Au. Jste mi mě radši. Hej, co to dělá bajk? Ha? Pojď to dolů, dělej tu flašku. Ne, vlaky! Ne! Ne, ne! Zabij mě, ale ne! Ušetři tu flašku! Prosím! Ušetři! Ne! Dámy a pánové, máme trošku nový update, už jsme si to tady, máme tu skvělý video, jak jste mohli vidět, a začíná docela pršet. A ještě nás čeká 7,2 km. Uvidíme. Dámy a pánové, už jsou skoro 4 hodiny. My jsme pěkně zmoklí. Jsme zmoklí a za 2 km budeme na naší chatce. Kolik jsem říkal, že budou skoro 4 hodiny, takže počítám, že tak kolem 5. bychom, ne, to ne, to dřív. Já nevím, kam. 4:30 ve 3:15, tak bychom mohli být. Dneska, kámo, už bych si lehnul do pokoje, prostě byl jenom v pokoji. Jo. Okay. Ne, pánové, jak můžete vidět, jsme takovou mokrý. Byli jsme se na sobě flašky, ne, já se sám byl trošku pepší, trošku se rozpršelo. Ukaž brýle, no, ty máš úplně od toho, od kape. No, takže, je, aspoň budeme umytý. Teď to bude utíkat docela pomalu, bych řekl, jelikož prší a tak. Já jsem se dal, že vyhrač. Mohla by být bouřka, já mám rád bouřky, actually. Tak čus. Edo, jak se cítíš v tričku tady v tomhle dešti? Actually mi není ani zima. Ne? To je tak akorát, tak se nastydnout, abych mohl. Jo, baví tě, jak na tebe prší, jak seš v tričku? Jo. Jo? Právě, když budu mít mokrý vlasy, tak bude lehčí nastydnout. Jak, ale tady úplně chcípám, ale to mám sebe mudovat, aby prostě v tričku, kámo. Hoši, tady je Dan. Už tam skoro jsme, jo? Už tam skoro jsme. Konečně, kámo, docela prší, jako jsme fakt promoklí. Ale bohužel, nebo jako bohužel, asi mi to vadí trošku, chtěl bych si třeba chvilku odpočinout. Budeme vařit večeři. Bude to aspoň jako na druhou stranu nejlepší večeře za tu dobu. Protože my jsme nejlepší kuchaři, prostě, jo? A je to tady, kámo, je to tady. Nikdy jsem se do týhle míst, do tohle baraku netěšil víc jak teď, kámo. Takže dáme pána, sám strašně omlouvám, já jsem vůbec netočil, teď je kolem 9 hodin. Koukali jsme, jak hraje Plzeň se Spartou, bohužel ta sra vyhrála. Je skoro 9 hodin za 5 minut, omlouvám se, dobrý jsme, došli jsme v klidu. Omlouvám se za můj hlas, protože jsem řval, když Plzeň dala gol Spartě, jsem myslel, že vyhraje, bohužel se to nestalo. Takže možná vám dám ještě dneska vědět, takže, ale když tak už dobrou noc, a myslím si, že vám ještě dám vědět.